Jdeme od začátku. Ano? Mirek Sebera. Jakub Donát. Martin Kalenda. Jakub Lenz. Michal Bulíř je pijaný jak svině. A celý se to jmenuje Wasabít a tady jsem byl poprošen, abych vysvětlil, proč Wasabít. Tak to je samozřejmě slovní hříčka na wasabi, protože původně to měl být heavy metal. Ale protože mě chlapci přesvědčili, že nejsem metalový chroptič, tak hrajeme něco jiného, ale zůstalo jméno. A my si teď dáme Netopíří Bugy. Kdyby jste ty prostoje jako sčítali, tak za to může Alfík. Jako Alfík. Vždy. Alfík. Začínáš tím si jezdem.